Bod číslo 33 je návrh k rozšíření seznamu vybraných bytových domů navržených prodeji. Jak jsem o tom mluvil, bod 32, jedná se o domy menší, s menším počtem bytů než 10, plus některé domy, které nebyly ještě zařazeny. Nicméně převládl názor, že by měla být dána ta šance i nájemníkům těchto domů. Jedná se vesměs o domy, které byly opraveny z úvěru Evropské investiční banky, který městská část vyřešila ve spolupráci s magistrátem hlavního města Prahy a zrušila tak blokaci, která měla původně trvat až do roku 2033. V příloze tohoto usnesení je seznam těchto domů navržených k rozšíření seznamu. Otevírám diskuzi pro zastupitele občan k tomuto bodu pořadu jednání. Do diskuze se nikdo nehlásí, končím diskuzi k tomuto materiálu a žádám o vyjádření předsedu návrhového výboru k návrhu usnesení. Návrhový výbor předkládá text usnesení tak, jak je promítnut v projekcích průčelí sálu. Má někdo z přítomných členů zastupitelstva městské části k návrhu usnesení připomínku, doplňující či pozměňující návrh nebo protinávrh? Není tomu tak, dám hlasovat o předneseném návrhu usnesení, kdo je pro? Pro 25. Děkuji, kdo je proti? Nikdo. Zdržel se někdo hlasování? Jeden. Děkuji a konstatuji, že návrh byl přijat.